Ahoj, vítáme vás u dalšího videa. V tomhle měsíci se věnujeme streetu a já vypálím hned první tip za nás. Je to foťák mít vždy připravený po ruce, to znamená žádná krytka, foťák zaplejí třeba s automatickým vypínáním nebo něco takového. Mám ho na popruhu, vlastně trošku působím jako takový turista, což tady v těch rušných částech města je úplně ideální, tady nikdo neřeší, že fotíte, jak fotíte, co fotíte, že jo, a úplně opuste tady to téma, že by to někdo řešil. Zkrátka, foťák vždy připravený, ISO auto, priorita clony a už třeba jenom hlídám, mám tady 2.8 objektiv, takže jenom hloubku ostrosti a prostě jedu. Tak jdem na to. Tip číslo 2, tady trošku ruch, tak mě snad uslyšíte, a samozřejmě to k tomu městu patří, nevyrazit s velkou technikou. Samozřejmě nebudu si brát žádný svoje velký tělo, nebo brát žádnou 105 kilo a i 85 je prostě velký objektiv. Jakmile vytáhnete velký tělo tady a přidáte ho k oku, lidi se leknou, že jste nějaký profi fotograf, že se tady fotíte. Ideálně. Malej foťák. Já jsem vytáhl Fujinku, X100, F-ko a to je úplně ideální. Lidi vás berou trošku jako turisty, zapadnete mezi ně, nebojí se toho a dá se s tím krásně fotit. To znamená, pokud máte jakýkoliv malý sklo, 50, 35, ideální ohnisko na to prostě a šup mezi lidi a fotit ten ruch, co se kolem vás děje. Takže malou techniku a šup do města. Tip číslo 3, vidět. Neuzavírejte se úplně do skupin proudících lidí a když, tak to musí být cílený. To znamená, vždycky je dobrý si někde postavit na roh náměstí, k východu z metra a tam si prostě klidně v klidu počkat. Jdete za tím žánrem, jdete si za tím focením, jdete prostě za tím cílem něco vyfotit, tak se na to i trochu soustřeďte a prostě nenechte se těma lidma úplně obklupit, pokud to fakt není cílený. Jo, trošku si poodstupte, ať vidíte, co se děje, vnímejte, jak ty lidi proudějí, jo, a je to úplně jednoduchý. My s Honzou nejsme rozhodně žádný ostřílený streetaři nebo něco takového, takže náš další čtvrtý tip je o tom vyrazit s kamarádem a trošku si zkrátka pomoct, jo? Užijte si to, fotíte spolu, pomůže vám to s takovým tím vostechem, s tím prostě, že jako se bojíte, že by lidi snad vás mohli nějak jako řešit nebo něco takového, tak přeci jenom, když tam máte někoho, koho znáte, tak vám to zkrátka pomůže. Další ten bod tady toho, že vyrazíte s někým, tak vyražte třeba s někým, kdo už to fotí. Ta scéna, ta komunita je poměrně velká, máme tady kurzy a tak dále, můžete jít individuály a prostě vyražte s někým, hodně vám to pomůže a odlehčí. Pátý náš poslední tip dneska je naučte se přijmout neúspěch. Street fotka je složitá disciplína, složitý téma a pokud se vám hned na poprvé nepovede žádná úplně super fotka, nevěžte hlavu, neházejte foťák do žita. Samozřejmě ty dobrý street fotografové se k tomu profocovali x let, je to těžký naučit se číst ty lidi, koukat jak proudějí, naučit se číst světlo, je tam spoustu věcí, je to rychlej žánr, to znamená, ta věc se děje teď a vy ji musíte vyfotit, protože vám ten moment potom uteče. Takže se naučte přijmout to, že se občas jako prostě nezadaří, ale nevěžte hlavu, vyražte znova a foťte, protože jenom tak se vlastně k tomu žánru profotíte. To je pro dnešek všechno, mějte se krásně, vyražte do ulic a my se budeme těšit zase u dalšího videa. Čau!